Víte, co se stalo? Jo, tak vy to víte. Tak si pro něj okamžitě, ale okamžitě přijeďte, jo? Poněvadž tohle jsme si nedomluvili snad. Pane Luka, vydržte to s ním. U nás je teď blázinec. Já mám odmáznu 2000 z dluhu. 3000, 4000, pane Brož, pochopte, co já s tím klukem, co já s ním mám dělat. Ve filmu Kolia jsem chtěl prožít, co v životě nestihnu. Napsal jsem si roli starého mládence. Bez ženy, bez dětí, ale taky bez peněz. To je dost. A právě kvůli nim se to zvrtlo a do mého života vpadlo úplně cizí dítě. Někdy máte pocit, že vám osud nepřeje a přitom jsou to nejlepší dny, co jste kdy měli. Já hrám na violu. Ale chcem sa naučiť na čelo. A co vás k tomu? Blanko vede? No. Páči sa mi, že je tak veľký. No to je ráda. Větší nástroje. No. Pačkory máš? Něco na nohy. Pro doma. Do prdele, to bude domluva s tebou. To mi ještě scházelo. Každý Čech trošku gavariť po rusky. Kromě mě. Jednou povídá babička Budulínku, my s dědečkem půjdeme do města a zůstaneš v domečku úplně sám. A staneš se tu doma jen sám. No, no. A tak šli. No tak je to dojemný film, to si nebudeme zastírat, ale je v něm i veselo. Konečně přijďte se na Koliu podívat.